V Kravařích se uskutečnila další ze zajímavých akcí, naplněná zvídavými otázkami a také hvězdným hostem. Dnešní vědomostní kvíz jsme se rozhodli uspořádat ve spolupráci s městem Kravaře z důvodu výročí 800 let od první písemné zmínky o našem městě. Do zápolení se přihlásili rovné 20 družstev. Jsme rádi samozřejmě, že se dnešního kvízu zúčastnilo 20 týmů, to znamená, že se nám ta kapacita podařila vyprodat v rekordním čase a super je na tom to, že část těch týmů tvoří různé místní spolky a instituce a druhou část tvoří právě lidé, občané z našeho města. Kromě samotných soutěžících přišlo mnoho občanů setkat se se známou tváří a tuto akci podpořit. Nejprve byla připomenuta pravidla a pak už se soutěžilo, jak se říká, na ostro. Tomáš Matonoha dodával svým osobitým projevem i osobností jednotlivým, pečlivě připraveným otázkám tu správnou, soutěžní, ale veselou atmosféru. Dneska to bude moderovat Tomáš Matonoha. Musím upřímně říct, že nebylo vůbec jednoduché ho sem dostat, protože dneska všichni ti moderátoři jsou opravdu na dlouhou dobu dopředu vyprodaní a máme radost toho, že na to kývnul a přijel tady za náma do Kravař. Okruhy otázek směřovaly do historie města. Zajímavé byly i samotné oblasti otázek. Architektura, osobnosti, sport a další. Cílem akce je vlastně zavzpomínat na všechny významné osobnosti, historické události a okamžiky, které jsou jakkoliv spojené s naším městem. Já sám si kvízy jako velice, když mám volno, tak si dělám kvízy, které jsou na netu a já už jsem jako několikrát tady měl to jako štěstí v Kravařích jako nějak vystupovat a Kravaře jsou taková jako velmi aktivní, mimořádně aktivní obec, takže se nedivím, že tady narvaný. Máme samozřejmě taky velkou radost z toho, že přišlo právě tolik lidí se podívat nejenom na Tomáše Matonohu, ale že vlastně zajímá, jak jsme si ten kvíz přichystali, protože jsme se snažili to udělat nejen tou vědomostní formou, ale také, jak se u toho lidi pobaví, protože o to ve finále jde. Každá otázka sebou nesla i několik možností odpovědí a úkolem každého týmu bylo označit tu jedinou, pokud možno správnou. Na třetím místě se umístil tým s názvem Výbor, na druhém místě se umístili Krakuty a první místo zaslouženě patřilo myslivcům. Chtěl bych samozřejmě poděkovat všem lidem z našeho týmu Botonic není, kteří do této akce vložili samozřejmě velké množství svého volného času a samozřejmě taky sponzorům a v neposlední řadě městu Kravaře za to, že do této akce šlo s náma. Z Kravař Radana Doležilová. Známý hlavní rodák, myslím profesí.